Ah, krásný slunečný den. Víte co, jdeme se trošičku opálit na pláži. Slyšel jsem, že ta pláž nahoře má být celkem pěkná. O, oh, cože? Ježíš, co se děje? Loď se potápí. Ano, znovu. Ježíš, mrad, co pro boha ten kapitán dělá? O, oh, ne, vypíná se elektřina. Každopádně lidi, vítám vás opět do dalšího dílu Floating Sandbox. A jakož se vám celkem minulý díl líbil, tak jen protože jsme tady pár věcí ještě vyzkoušeli, protože samozřejmě tady to je celkem dost. Dobrá, necháme tady tuhle lodiště pomalu, ale jistě potopit. Ne, víte co? Jdeme tady loadnout. Tady totiž je hodně věcí, které. OK, jo, tohle je jedna z nich. Teďka já to jsem teda nechtěl až tak ještě probovat, co to udělal s tou lodí. A ne, už se zase potápí. Dobrý, každopádně upravíme tady trošičku terén. OK, ten zvuk je teda trochu divný, ale uděláme ho. Jo, jo, přesně tak. Nebude to moře, OK, bude tady takový malý ostrůvek, na který ta loď narazí. Mě by zajímalo celkem, jak to bude probíhat, protože my tu loď můžeme i ovládat. OK, pojďme to ještě jednou na. Ježíš, to mě vyjde, že to je i terén. Oh, dobrý, tak jo, už je to hotové. Dobrá, můžeme z lodí hejbat, nebo ne? Můžeme z lodí hejbat. Dobrá, tak jo, pošleme ji dopředu, teda, o, ne, co se zase, opatrně, opatrně. Tak víte, co mě zajímá, jak by probíhalo, kdyby taková obří loď narazila do, jo, tak už jede, a už jede, plnou parou vpřed, a pojďme, ne, ne, počkej, ne, ono dostala pauzu, počkej, tak ještě jednou, pojďme, no, to je ono, počkej, trochu rychlejc, no, a jedem. Oh, tak to nedopadlo dobře, tak ty tady, když probovala, ona se ještě tady vejpůl rozpůlila, no, tak, ale zatím vypadá celkem v pohodě, že, počkej, pojďme ho posunout trošičku. O oh, ne, ježišmarja, ok, dobrá, tak to asi není úplně nejlepší, to není asi úplně nejzdravější pro tu loď. Ale víte, co je dobrý, nemá se jak potopit, protože není jen na suku. Dobrý, pojďme ještě, ježišprvá, co z toho lodí můžeme ještě dělat, to je hrozný. Dobrý, pojďme ještě pustit dolů, mě by zajímalo, jak to dopadne. Jo, přesně takhle to dopadne. A jdeme do vody. Úplně celá jde do vody. Co jiného jste čekali, že se stane, že? Dobrý, pojďme to vyresetovat. Víte, co mě ještě zajímá? Co jsme takhle vypustili tu loď? To je celkem velká výška. Teď ono se to nezdá, ale představte si, že z takovýhle výšky vás někdo hodí do vody. Tak beton. Tak schválně, je zajímá, jak dopadne ta loď. Oh, OK, tak to bude, tohle bude náraz, tohle bude fakt nechutný náraz. Tak jste připravení, já nevím, jestli jsem, ježiš, já však nezabiju. No, o, tak to je v dobrá, tak to úplně v pohodě není, ježiš, to se rozpůlila. OK, ale v pohodě, ježiš, je do vypůlení, to ničemu nevadí, to se svaří a. A samozřejmě to bude úplně v pohodě, že jo? To bude úplně normální. Víte, co jsme tady mohli udělat? Oh yes. Ježíš, já nevím, jestli tohle je dobrý nápad. Počkat, zkusíme tady vymazat. Já bych chtěl udělat vyloženě jenom takovou jehlici. Jo. To je ono. Počkat, ne, takovouhle ne. Počkat, trochu jinou. Tak. Nebo ještě ne? Oh yes. Oh yes, takhle přímo udělat jehličku, takovou malou. A mě zajímalo, jak to bude vypadat, kdyby se tam loď na to napíchne. Počkat, víte co? Pojďme ji zvednout. Počkat, proč to nezvedá loď? OK, opatrně, samozřejmě nechceme, aby jsme přišli o loď dřív, než jsme chtěli přijít. OK, opatrně. Tak jo, lidi, jste připraveni? Počkat, víte co, trochu zvětší výšky, jo, to by mě zajímalo, jestli to něco udělá. Tak jdeme. Oh, oh, ne, ježíš, tak OK. Dobrá, to by jsme asi neměli úplně pro tu loď dělat, že? Jo, yes, tak tohle voda, počkat, tak jo, upravíme tady terén a uděláme tady takovou malou šipku. Mě by zajímalo, jak to dopadne, jestli tam. OK, opatrně. Ale víte co, necháme se překvapit. Tohle letadlo. Jo, přesně takhle. O ne, co to padá do ze? Co tam padá? O, není to černá skříň? Nevím, nebo možná kolečko. O, ale každopádně už je potopené. To je všechno. Vačka, tak tomu musíme trochu pomoct. Tohle se mi nelíbí, jo. Tohle se mi nelíbí, jak tohle dopadlo. Čekat, musíme to. No, to je ono. Tak jo. O ne, tak to se potopilo hodně rychle. Teda hodně rychle skyslo dolů. Dobra, máme tady celkem velkou loď, ale moje otázka teďka je, co kdyby náhodou to nebyl spike, na co se to napíchlo, ale bylo by to vyloženě tvrdá země. Chápete, že tady bude takovýhle ostrůvek, vezmeme tu loď, wow, OK, dobrá, tak možná to i vyjde dokonce, tak to jsem zvědav. Víte co, necháme to tak, nebudeme do toho vůbec zasahovat teďka. Jsem zvědav, jestli to něco udělá, překvapivě to něco udělá, uvidíme, jak moc to tu loď zničí, no a, oh ne, tak mladá loď, jež fuj, počkat, tak víš co, já tě spravím, tady, běž do vody, vypadni. Tady už nemáš co dělat na tímhle, nejsi tady vítán. A oh, už se potápí. Už se celá potápí. Můžeme řezat terén? Ne, nemůžeme. Ale můžeme udělat tohle. Oh, no, to rozhodně to lodí trošičku. Ještě takový zbytky jenom z toho. Ach jo. Dobře, ještě takhle to rozřežeme. Mě to baví, já nevím proč, jo. Mě to prostě baví. Dobrá, co je tady tohle? Jo, tohle je testování. Jak se to může. I počkej, what? Jak se to jako má potopit? Nebo. Já to teďka absolutně nechápu, k čemu tady tohle je. Počkat. Jo, jasně, já to můžu rozříznout. A můžeme zjistit. Jak funguje, když se něco potopí? Já, jasný, já to chápu, když dáme třeba sem. Aha, tak to je geniální. Takže ono se to bude postupně potápět, jestli tomu rozumím. Jo, ono se to postupně naklodí. O ne, takže takhle můžeme zjistit, jak ty komory se postupně potápaly, tak to je geniální. Ponorku, yes, máme tady ponorku. OK, víte, co mě zajímalo, co se tady, když uděláme s ponorkou tohle. Jo, četete si, že tady do něčeho narazila.
O ne, postupně se potápí, ty jo, ale tak ta bude pokračovat asi v tom potápění, že? O, ještě ty kousky, jak tam pokračujou. Dobře, uděláme tady pár dírek. Jo, do struktury. Jenom pár prostě, že tady je armáda žraloků, která to pokouše ze všech stran. Oh, dobra, možná armáda žraloků to nemůže pokousat, možná se testy kovy nedostanou, ale potápí se tam ponorka. Víte co, uděláme simulaci, jak se reálně potopil Titanic. Nejenom, že tam něco vyřežeme, ale uděláme tady i takový malej. No, uvidíme, jak se nám to povede. Čeká, taky upravíme ten terén, jako minule, a minule Titanic, já mám pocit, že ho narazil. Moment. Jo, představte si, že tohle je jako ledovec. Oh yes. Tohle je takový ledovec a my se posuneme s Titanicem takhle dopředu. Oh, jo, takhle dopředu. Oh, tak tohle je ono. Tohle je jak přesně, co se stalo Titaniku. No i když úplně ne, ale prostě se mu ten bok trochu porušil. Tady mu to sežral teda polovinu spodku. Víte co, mě to náhodou zajímalo, jak tady tohle bude postupovat. Mě by zajímalo, co se tady reálně stane. Jestli se zdálo, že zlomí nebo ne. Měla by se zlomit. Já typu, že se zlomí. Pozor, dobrý, už se trošičku posoud. Oh, tohle, no to není úplně nejlepší, že? Je tam furt zasekla, ono začíná být těžší a těžší ta loď, takže on se začíná řezat o ten roh té skály. Jo, už to začíná kompletně ničit strukturu té lodě. Tohle ona se tady normálně začíná víc krájet. A mě zajímalo, co ta druhá část. Jako tady ještě jsou happy, jo. Tady představte si, že jste na té lodi, nic se vám neděje, jo. Život vás moc netankuje. Se víte, že za chvilku umřete. O, druhá část lodi už začíná taky potápět. Já mám pocit, že za chvilku se rozpůlí. Jo, tak ta se už definitivně rozpůlila. No jo, podívejte na ní. O, ještě tady narazila na skálu. A jdeme dolů. Už se odtrhlo poslední lanko, které lodičku drželo pohromadě. Ach jo, podívejte, uprostřed takhle ničeho. Ty jo, ale víte, co jsme mohli zkusit. No to znovu na Titanic. Mě zajímalo, jak moc vysoko můžeme tady stavět. Oh yes, o, oh, cože? Ono se to duplikuje. Ok, dobrá, to já chápu. To nechci, aby se tam kompletně zalagovala hra. Říká, víte, co by mě zajímalo. Yes. Mě by zajímalo, jestli můžeme tady udělat skluzavku. Nechci udělat skluzavku pro naši loď. Tak jo, moment. Je to úplně jednoduchá skluzavka. Opatrně, to je ono. A přímo do vody. A dobrý. Já si myslím, že tady je tady dostatečně upravený. Takže jdeme na to. Počkat, ještě musíme teda to vzít. To ale je to fakt velká skluzavka, že? O ne! Ježíš pro boha Titaniku. Tohle bude horská dráha tvýho života, to ti zaručuju. Takovou podruhý už nezažiješ, protože nejspíš budeš na štrot, než se to jedeš dolů. Ne, to je hrozný, já se na to nemůžu dívat. O, on se postupně. Tak struhadlo, on se prostě postupně obrousí, já se podle něj myslím, že on ani nedojde dolů, on se prostě obrousí do té doby, on to vezme jak struhadlo, ne, už to červený tam skoro žádný není. No, to není to strmý, počkat, víte co, pauza, okej, okay. Uděláme tady jednu úpravu miniaturní, okej, okay, dobrý, tohle si myslím, že trochu urychlí, trochu jsem upravil náš kopeč, naší skluzovku, aby byla ještě akčnější, už je to začalo trochu nudit. Ale už tam lidi, uvědomíte si, že třeba už půlka lodi je pryč. Půlka lodi už je pryč. Moje sázka je, že ono to ani nedojede. I když možná, jako už je to za půlkou, jo, ale je pravda, že už víc než půlka lodi už je pryč. Když se na to takhle dívám, tak už možná víc než půlka. Tady už ty lodi fakt opravdu moc nezbývá. Tak nakonec se to dala. Jo, důležitý je, že se z vody dostala nakonec. Tam byl tvůj osud. Akorát teda nevím, jak moc tě tady tohle udělá radost, že jsi teďka ve vodě. Nikdo tě už nebude, nikoho nebudeš zajímat. Takhle full hold funguje život. Jednou nahoře, jednou dole. Dobrá, jedna poslední věc, co by mě fakt zajímala, je, jestli bychom tady mohli udělat ještě trošičku větší oštěp, jo, ale fakt jako větší než tohle. Yes, tohle je přesně ono, to je přesně, co já potřebuju. A já bych to chtěl pustit fakt z velký výšky. Jo, moment, ono se to musí načíst, ono se to trochu seká. Tak a pouštíme. OK, bude tohle stačit? Jo. Teda padá brutálně pomalu. No, o ne, tak tohle bude, ale ono to zrychle, ono se to nezdá. Jo, tak pojď, já jsem připravený na náraz. Tak mi ukaž, co je v tobě. Oh, tak to pěkně rozřezalo tu loď Fejpůl. Tak to bylo. No, padlo úplně dobře. Ježiš, ono to padá dál. No jo, no, ale co teď? Počkej, víte co, musíme to nařezat. Teďka je čas, aby jsme to nařezali. O, ne, takhle ne, počkej, čím se to nařeže. Já to musím nařezat rychle. Udělá to něco? Ne, vůbec nic to neudělá. Okay, poslední věc, úplně závěrečná věc teda, OK. Bude, že bychom tady udělali takovýhle ostnatý terén. A mě by zajímalo, jak se ta loď, počkat, tohle není dost ostatný, musíme víc. Dáme pro rovinu úplnou a dáme tady takovýhle jako. Jo, yes. Máme tady takový mini spajky. Moje otázka je teď, jak se s tím vypořádá tahle loď. Přežije nebo ne? Jdeme, otázka. Pojď do mě. No, pozor. A. Jenom se napíchla. No jo, bohužel ten byl asi dost ostrý. Počkej, tady trochu pomůžu. Víte co, když je závěr tohle videa, tak ji trošičku pomůžeme. Trochu ji tady nařežeme. Tak jak by byla, jak by se to přála. Dobrý, už jsi úplně celá rozřezaná, kamaráde. No, na šrot. Oh yes. Tak já tady už máte jenom bordel nějaký, co tady zůstal. Ty lodi, ale asi úplně všechno.
Takový mixer. Každopádně lidi, tohle do mě bude oficiálně ještě, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli víc, tak možná lajkujte, nezapomeňte ho vidět na tenhle kanál. Musím to zvážit, každopádně ještě díky, můžete zkontrolovat i můj merch na Bugstrix.cz, bude to tady někde dole. A budu se těšit vašeho videa, to je zatím čos.